Fotbalisté Jihlavy na Ondrášovka Cupu zažívají mnohem povedenější neděli než sobotu. Kluci, proč vám to včera nešlo a v čem jste se zlepšili? No, hlavně ve vítězství nedávali jsme moc šance, teď je proměňujeme víc. Faulovali jsme. No, jako trošku jsme faulovali. Včera. Vytečně. No a dvě penalty jsme měli, prostě jsme omylem zakopl a byla to penalta. Třikrát jste vyhráli, tak koho jste porazili a který ten zápas podle vás byl váš nejpovedenější? Já nevím. No, teďka s Střincem, to se nám nejvíc povedlo. Jo, 13. A s Duklou. A s Duklou, to jsme mákali a dali jsme, vyhráli jsme 2-1. Byl hnedka první zápas. A kdo dal nějaký pěkný gól teda? Tady máme střelce. Řekneš nám, jak se ti to povedlo? No tak od tyčky do druhý a pak to spolu do brány. A jako nějaká střela z dálky to byla, nebo zblízka, nebo? Jednou hráči si udělali. To já nevím, jak to bylo daleko, tak z trošku půlky, z půlky. Koukáme, že máš nějaký šrám na nose, tak to máš tady z turnaje, nebo? No, já jsem zakopl o míč a prolal jsem se po zemi. Takže drsná suchá tráva tady je, jo? Jo. Dobře, kluci, ještě říkali jste, že jste byli soutěžit na kvízu, tak byly těžké otázky, nebo a jak si myslíte, že jste dopadli? No, těžké otázky nebyly moc, asi jsme, všechno jsme měli dobře, tak snad vyhrajeme. Žlutá!